prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme. Hezký páteční večer, vážení posluchači, vám všem, kteří jste si naladili studio Helen Svobodného vysílače CS, odkud dnes odvysíláme hovory u Klábosnice, aneb co týden vzal. Pořad, kde, jak víte, mají hlavní slovo argumenty pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz a otázky Vítka z Tapin Rádia. V tuto chvíli jsme všichni připojeni a tím připraveni odstartovat hovory u Klábosnice. Vítám ve i Vítka, hezký večer, ahoj a předávám slovo Vítkovi. Ahoj Helenko, zdravím tě a zdravím zároveň všechny naše posluchače Svobodného vysílače, kteří už na nás jistě netrpělivě čekají, tak se vám to splnilo, my se ještě jednou omlouváme. Na rozdíl od minula jsme to sice trošku dříve, trošku malinko opravdu dříve o půl hodiny a VK to byl ještě dříve, on to byl opravdu v 19 hodin, někdy 15 až 17 minut, teď nevím přesně, ale opravdu bylo tu téměř na čas dnes, ale kolegové z minulého studia, z předchozího studia to trochu rozbalili a přitáhli nám o 10 minut, tak jsme tady museli chvilku čekat, protože jsme netušili, že VK přijde takto včas, vidíte, pomalu si zvykáme nejenom na covid, ale i na to, že VK chodil pozdě, tak si třeba zvykneme i na opačně, že VK už bude chodit dříve a tím pádem nebude předchozí studio potom přetahovat i takto, ale my se omlouváme, je to částečně samozřejmě naše chyba. Takže zdravím všechny a ahoj i VK. No ahoj Vítku, Helenko, já vás zdravím. Já jsem dneska přišel opravdu na čas, opravdu přesně, protože jsme museli dát taky prostor, že jo, vedlejšímu studiu, tak jsme museli počkat, takže doufám, že to nebude vadit a že nám ty minuty chybět nebudou, určitě ne, v žádném případě, zvládneme a stihneme úplně všechno, takže já vám přeji krásný, pěkný večer. Rozhodně to samozřejmě nemáme nikomu za zlé, ani to byla nějaká výtka nebo něco nějaký konfrontační šprajc, nebo jak bych to řekl, vůbec ne. Prostě jsme s tím opravdu nepočítali, že to bude takhle brzo. Nicméně ještě před prvním tématem chci vám většinou, milí posluchači, hodně poděkovat, moc poděkovat, že masově přecházíte na Odyssey, na platformu Odyssey, kam migrujete. I z důvodu masivní cenzury, kterou začal provádět YouTube z pozice mazání našich videí, nejenom těch, které byly odvysílané, ale dokonce i těch, které teprve odvysílané budou. To se týká zejména dvoudílného speciálu ohledně aféry, kterou budu vysílat tento týden, to znamená 15. až 17. března, aféra Pizzagate, a kterou najdete na Odyssey, na platformě Odyssey, i včetně zhruba 80 odkazů jako zdrojového materiálu, ze kterého čerpám. Nicméně za pouhé dva dny vás přešlo na Odyssey přes rovnou tisícovku, což je úctyhodný výkon. Na Odyssey utíká, začíná utíkat spousta uživatelů, jak se všímáme, a také stále více kanálů. Jsou tam české alternativy, slovenské alternativy. YouTube se sám vytěsňuje a stává se odkladištěm a skládkou ultra hyper politicky korektních debat, hlavně aby se nikomu nešláplo na kuří oko. Takže je naprosto skvělé, že i vy chápete, že je třeba rozvíjet nové a progresivní a hlavně svobodné platformy, jako je třeba Odyssey, a kde za několik dní máme skoro 1500 odběratelů, což je neskutečné, to číslo díky vám hlavně stále stoupá. Můžeme tady svobodně říkat, co chceme, třeba výrazy jako jak jsem zmínil, úplně v pohodě, nic není zapovězeno. Takže moc vám děkujeme a jenom díky vám můžeme přepřáhnout a posílit tak naší komunitu. Neoslábneme, naopak posílíme. A pokud i vy nás budete sdílet s Odyssey, třeba jako tento pořád s panem VK. Poslední věc, na YouTube jsem z vašich četných otázek zpracoval a vyhotovil manuál, návod, který vám s registrací na Odyssey pomůže. Případně pokud máte i vy nadále nějaké potíže, nepomohl vám tento manuál, klidně mě napište do komentářů nebo na uvedenou e-mailovou adresu a rád vám s čímkoliv pomůžu. Takže to je jenom na úvod. My vás jenom poprosíme, pokud chcete tento pořad s panem VK, šéfredaktorem zpravodajského portálu Aeronet.cz slyšet, tak prosíme, pojďte s námi na Odyssey, na novou platformu, na kterou migrujeme tady z YouTube, protože videa nám byla scenzurovaná, už celkem 3 videa a hrozí nám třetí a závěrečný strike, po kterém bude následovat výmaz celého tohoto kanálu. Tak vás poprosíme, pojďte s námi na platformu Odyssey, pokud chcete tento
tento celý pořad slyšet a přihlašte se, registrujte se k nám tady na YouTube. Máte dvě výzvy, respektive jednu výzvu, kdy vlastně oznamuju, že přecházíme na Odyssey, a druhý vysvětlovací pořad, který vám ozřejmí všechny úskalí, které můžete čelit v rámci procesu registrace, ať jsou to stránky v angličtině, které vám zůstanou, po případě i další záležitosti, třeba že vám e-maily od Odyssey padají do spamu a tak dále. Prostě všechno tam máte vysvětlené tady na kanále YouTube. Takže vás poprosíme, pojďte na Odyssey, je to nová velmi progresivní platforma, kam utíká stále více uživatelů a více kanálů, takže nebojte se, nebudete tam osamocení, budeme tam všichni za chvíli. Pojďte na Odyssey, tam se zaregistrujte, prosím, a samozřejmě si můžete potom poslechnout tento pořad, stejně tak jako další pořady Svobodného vysílače CS na sociálních sítích, podobně jako je třeba YouTube. Takže to by bylo všechno, mějte se krásně a čekáme vás na Odyssey.